Zápas to byl z naší strany dvou poločasů. V prvním poločase si myslím, že jsme domácí k něčemu nepustili. Mohli jsme se dostat do brankového vedení, kde jsme měli dvě velké příležitosti. Bohužel jsme je neproměnili, byli jsme hodně aktivní kombinačně. Soupeři jsme prakticky, nebo domácí jsme do nějaké vložení šance až na střelu kubisty nepustili. Samozřejmě ty šance, nebo ty, které jsme měli, jsme bohužel neproměnili. Myslím si, že to byly 100% šance, hlavně Kučery, pak ten center, který tam ze strany to dával vrchem. Bohužel první poločas jsme odehráli dobře, kvalitativně, ale bohužel neproměnili jsme ty vyložené šance. V druhém poločase jsme chtěli nastoupit stejně aktivně. Myslím si, že prvních 10 minut z naší strany to bylo v pořádku, ale po prvním gólu prakticky se ta naše hra sesypala a každá akce, která šla proti nám, smrdila brankou. Samozřejmě ty chyby taktické, které jsme udělali vzadu stopeři, prostě to už je po několikátý, kdy jsme takhle naivně vystoupili a prostě jsme dostali. My jsme ten zápas prohráli v druhém poločase jenom nakopávanýma balónama, vysoký balóny dopředu, kdy jsme to neubránili, první gol, balón z půlky, dopadne to tam, zůstane to tam viset a my z toho dostaneme branku. Samozřejmě ten výsledek je zasloužený, protože domácí proměnili všechny šance nebo většinu těch šancí, které měli. Jak říkám, 30 minutovka naše tristní, hráči prostě nechci už se rozčilovat, svý stanovisko jsem jim řekl, že takhle prostě se hrát nedá. V týdnu si to musíme rozebrat, připravit se na další utkání, které nás čeká v neděli doma s Brnem. A tohle to si dobře rozebrat, takže z tohohle pohledu určitě jsem zklamaný. Na druhou stranu gratuluju Michalovi Špitovi ke stovce, bohužel to bylo proti nám, ale v druhém poločase jsme prakticky nějak pořádně ho neohrozili. Takže určitě ho vidím zklamaný, opravdu 3-0. Děkuji. O prvním poločasu řeknu akorát to, že jsem rád, že jsme přežili ty dvě šance Jihlavy, protože náš výkon v prvním poločase si nic jiného nezaslouží. Rád bych věděl, čím to bylo, protože to bylo u všech hráčů. Prostě neměli jsme pohyb, chuť, nabídku. Takže proto ten poločas dopad tak, jak dopad. V kabině jsme si něco řekli. Druhý poločas byl na klukách vidět, že chtějí. Samozřejmě s ohledem na utkání se Spartou. Ze Spartou mě mrzí, že nás ten zápas stál tolik sil, protože jsme hráli až do 90. minuty o Michalovu nulu, která pro nás byla strašně důležitá. Samozřejmě rozhodl příchod Martina Doležala, který svým důrazem a tlakem do brány vypracoval první branku pro Víťu Beneše, nádherný gól. No a druhý a třetí gól, to je přesně to, čím se chceme prezentovat. Bohužel to vždycky je nějaká pasáž zápasu. Ale před námi je teď Sparta a důležitý body pro nás, klid do těch 3 dnů, které nás teď čekají a soustředíme se maximálně na Spartu.